Bezpečnost chodců přecházejících komunikace v Lobečku u školy a mateřské školky zvýší nově namalované přechody. Při pohledu na monitor odhozený u kontejneru se nám opět vybaví nepříjemná skutečnost, že jsou mezi námi lidé, kteří se stále nechtějí naučit pořádku a budou nám hyzdit okolí, kde bydlíme, i když sběrný dvůr technických služeb v Libušině ulici je otevřen každý den od 9 do 17 hodin. Jak se zdá, po dobrém to nepůjde, takže budeme muset postupovat proti zakladatelům černých skládek tvrdě a bez milosti, třeba s pomocí policie. Ještě před letními prázdninami si žáci základní školy Revoluční uklidili okolí školy pod dozorem své paní učitelky. Hezký příklad hodný následování. Představte si, jaké by to bylo mít čisto kolem všech budov ve městě.